Tak už našli toho kluka, jak to vyřešovali. Ale Martino, vidím, že vy už netrénete, tak vy musíte mít lepší čas než oni, ne? My trénujeme, o co jsme? To ten Grafik Jovic tam byl. Já myslím, že máte lepší čas než oni. Panečku. Já bych to normálně dál o 10, abych se na to přesunul. To bylo úplně, to nesložíme nikdy. Ty nekoukáš, Jiříku. Ty si úplně asi... On taky nestíhal, víš? A co, ty si upadl nebo co? No, upadla mi koncovka, jak jsem brzdil, jak jsem se drobil.